Drama, no. Co ty děláš? Já přivazuju žabičku. Ok. Hele. Dále do prdele. Já to udělám jinak, jo? Se přizabij. Tady přes léto budeme bydlet. Ukaž celý altán. Tady budeme bydlet, ale ještě se to tady musí jako poupravit a jináč. Teď vám ukážu želvičku. Au, moje ruka. Ty vole, jsem ta želva. Ty píčo.